Přeji vám krásné nedělní ráno všem, kteří nás sledujete na kanále YouTube, kteří si nás pouštíte v tento čas, kdy jako církev jsme zvyklí mít nedělní bohoslužbu a být spolu a společně chválit Pána a uctívat ho a vyslechnout si také společně slovo, které posílá Bůh do našich srdcí. Takže ještě jednou buďte vítáni. A já dnes budu pokračovat v tom tématu, který máme, v tématu církve, kdy mluvíme o tom, jaká je církev a co je v církvi a jak by měla vypadat. A moje dnešní téma o církvi jsem nazval imunitní systém církve. Nejdříve bych spolu s vámi se podíval na to, co je vůbec imunitní systém. Já jsem si samozřejmě najel do Wikipedie, abych se podíval, abych to měl nějakou šablonu a tam jsem nalezl toto. Imunitní systém je souhrn mechanismů zajišťujících integritu organismu rozeznáváním a likvidací cizích či vlastních, ale potenciálně škodlivých struktur. Projevuje se obrany schopností organismu, ale na druhou stranu i autotolerancí, to je rozpoznání vlastní tkáně. Hlavním úkolem imunitního systému je obrana organismu proti antigenům a patogenům, nebezpečným cizorodým látkám, například toxinům, či pozměněným buňkám vlastního těla, třeba nádorové buňky. Takže obecně je zřejmé, že imunitní systém působí často negativně, mnohé civilizační vlivy od změn životního stylu, jako je druhové i chemické složení stravy, jako je stres a další věci, až po nejrůznější formy znečištění prostředí. A je proto velice důležité, abychom svůj imunitní systém podporovali zdravým životním stylem. To znamená, abychom dbali na pestrou stravu, na dostatek vitamínů, na dostatečný tělesný pohyb, na kvalitní spánek a také, aby jsme neměli často tolik stresu, co máme. Není to teda jedna věc, která by řešila celý imunitní systém, ale je to celá řada věcí, které ten imunitní systém podporují. A já jsem se zamýšlel, jaký význam nebo jaký soulad by mohl mít imunitní systém člověka a imunitní systém církve. A docela mi to připadlo velice stejné nebo podobné v tom, že bychom my jako lidé měli něco dělat pro imunitní systém církve. Věci, které podporují imunitní systém církve, tak je také mnoho. Ale já dnes budu mluvit jenom o jedné, která se týká základní buňky, to jest rodiny. Protože víme, že rodina jako taková je takovým základním prvkem sboru v té rodině, že se vytváří půda pro růst a pro tvorbu hodnot, že rodina prostě, které pak člověk přináší do společenství, tak rodina podporuje toho člověka, jeho hodnoty a ty všechny věci, které se v té rodině odehrávají, tak ho podporuje i v té církvi. Musíme si připomenout i tu základní věc, že Bůh stvořil člověka, jeho imunitní systém a víte, co řekl? Řekl, že je to velmi, velmi dobré. Člověk byl vybaven pro život tím nejdokonalejším a nejlepším způsobem a samozřejmě víme všichni, že hřích přetvořil některé věci u člověka a i my dnes můžeme na svých tělech zakoušet důsledky pádu člověka do hříchu. A přesto, věřím, máme dostatek prostoru držet se a žít Boží slovo,
které nám dává jistotu nebo jistou naději do našeho žití. A jistá imunita od Boha je nám prostě dána. Ale vraťme se k té rodině. Je smutné, že jsme to my sami, kteří svým způsobem, chováním nabouráváme ten imunitní systém v rodině, tak důležitý pro církev. A jak to děláme? Čím nabouráváme imunitní systém rodiny? Jednoduše, tím, že neumíme vytvářený konflikt, který je v rodině, neumíme to řešit tak, aby ty ztráty byly co nejmenší. Protože všichni víme, že konflikt byl, vytvářel se, vytváří a určitě se bude vytvářet. Důležité ovšem je, jak potom s tím konfliktem zacházíme. A dnes bych chtěl poukázat na to, jak bychom s konfliktem zacházet neměli a přesto to někdy děláme. Takže budou to 4 věci, které budou těmi, na které poukážu při konfliktu, které bychom dělat neměli. První věc, kterou vzpomenu, je, že zapomínáme na věcný obsah toho konfliktu a útočíme na osobu. Dám takový příklad. Manželka nebo manžel, to je jedno, budeme používat manželku, zapomene jít s dítětem k lékaři. A manžel si všimne kartičky s termínem, na který byli objednáni, a najde tu kartičku pod štosem nějakých reklamních letáků a řekne, zase si zapomněla, co? Kdyby zůstal pouze u toho, tak by ta hádka se rozvinula kolem tohoto tématu. Ale on se rozhodne zaútočit na manželku. Takže k tomu zase si zapomněla, co? Přidá, ty jsi nemožná, naprosto neschopná matka a manželka. Taková slova, nebo toto vyjádření, má pro ženu samozřejmě dlouhodobý efekt a těžko na takové věci zapomíná rychle. Těžko zapomíná na to, jak se v té chvíli cítila. My k té první věci přidáváme ještě druhou a rozšiřujeme ten předmět toho konfliktu. Nehádáme se tedy o konkrétní věc, ale přidáme další. A zní to asi takto. Jak to, že jsi zapomněla na toho lékaře? Jsi naprosto nemožná matka a manželka. Proto také ta loňská dovolená byla taková katastrofa. Manželka sice neví, co má společného loňská dovolená s návštěvou dítěte u lékaře, ale ještě si přidá. Jistě. Jsem nemožná matka. Za to ty jsi skvělý, že už tě 4x nepovýšili nebo nevzali tě na místo, o které jsi stál. Ty jsi naprosto dokonalý. Takže my jsme vlastně zapomněli na ten věcný obsah, zaútočili jsme na osobu, rozšířili jsme předmět konfliktu a teď přichází další fáze, kde vytahujeme, tomu se říká staré minomety. A všichni máme těch pár starých minometů, které rádi používáme. Víte kdy? Když jsme přitlačeni ke zdi. Potřebujeme prostě v tu chvíli účinnější zbraně. A může to být sex, koníčky, výchova dětí, příběhy s příbuznými, a pozor, z partnerovy strany samozřejmě, dovolená či finance, peněžní záležitosti, to je skvělý minomet. A uvádíme tyto minomety v činnost tím způsobem, že říkáme, jsi pořád stejná. Nebo ty vždycky. A nebo řekneme, nikdy neumíš. Nebo nikdy nezapomenu, jak jsi.
a další věci. A nebo tvůj problém je, že pořád. A já si myslím, a dáte mi za pravdu, že opakované používání těch starých minometů tak neumožňuje jakoukoliv změnu či posun v tom konfliktu. Vůbec to nespůsobí upřímnou lítost, aby se člověk mohl omluvit za některé minulé věci. Takže k tomu, když jsme ten konflikt ještě rozšířili, tak jsme vytáhli ty staré minomety a těmi jsme začali pálit a střílíme a střílíme a střílíme. A ten čtvrtý bod je, že nikdy nedovolíme, abychom hádku prohráli. Nikdy. Jistě mi dáte za pravdu, když řeknu, že je katastrofou, když jeden z partnerů má patent na rozum a že má vždy brilantní argumenty. Taková stvoření musí mít vždycky pravdu. Vždycky musí mít poslední slovo. Umí vše překroutit, umí vše zmanipulovat. Citují uznávané odborníky, mávají knihou v ruce, mávají i Biblii v ruce a vykřikují, psáno jest. Bůh říká, Bůh mluví, Duch svatý ukazuje a další a další věci. Nevidí ale ty emoce, které tím vyvolávají a které zůstávají. Nespracovaný hněv, hořkost. A někdy i rostoucí odpor toho, kdo nemá možnost hájit svou pozici. A tady je jediná cesta, že ten, kdo tak odborně argumentuje, se prostě musí naučit hádku také někdy prohrát. Dát partnerovi prostor pro to, aby vyjádřil své argumenty a své pocity. Takže jsme mluvili o čtyřech věcech. O tom, že zapomínáme při tom konfliktu na věcný obsah a útočíme na osobu. Že poté rozšiřujeme předmět konfliktu. Že poté vytahujeme staré minomety. A že nikdy nedovolíme, abychom my byli těmi, kteří prohrají hádku. Tak když se nad tím zamýšlím, nad imunitním systémem lidským a imunitním systémem církve, tak si myslím, že to je velice podobné, že ten imunitní systém církve je v symbolice podobný tomu imunitnímu systému lidskému, a který je tak důležitý pro zdraví člověka. Tedy, že ten imunitní systém je důležitý i pro zdravou církev či zdravý sbor. A chci říct, tak jak používáme různé vitamíny, které budují náš imunitní systém, tak také v rodině jsou určité vitamíny, které nám pomáhají budovat imunitní systém, který má dopad do církve. Já jenom zmíním pár takových vitamínů a jejich charakter pro církev. Tak vezmu třeba vitamín B. Tak vitamínem B by mohlo být pro církev nebo pro rodinu: nikdy neulehejte rozhádání. To je vitamin B. Třeba zinek. Tak za zinkem bychom mohli vidět: nikdy svého partnera neschazujte před ostatníma. Nikdy. Když se dotkneme toho dnes velice důležitého vitaminu, a to je Dčko, tak pod Dčko jsem dal: buďte první, kdo řekne promiň. To je vitamin D. A ten má sílu. A váhu.
A pak je tady samozřejmě námi nejvíc oblíbené C-čko, vitamin C, který prostě je tak a tak důležitý pro naše tělo, pro náš imunitní systém. A pod C-čkem se tady skrývá méně kritizujte. Objevte, jakou moc má pochvala a uznání. Takže pro rodinu a pro zdravý imunitní systém v rodině stačí Bčko, zinek, Dčko, Cčko, abychom spíše chválili a uznávali a méně kritizovali, abychom byli těmi, kteří řeknou první promiň, abychom neschazovali partnera před ostatními a abychom nikdy neuléhali rozhádání. Takže budujme své zdraví a budujme zdravou rodinu i zdravou církev. Budujme své zdraví tím, že budeme mít dostatek vitamínů, pestrou stravu, že budeme mít dostatek pohybu, že budeme mít kvalitní spánek, že budeme mít dostatek vitamínů dalších, které budou jenom podporovat náš imunitní systém, kdy se nebudeme tolik stresovat. Přátelé, nestresujme se. Budujme své zdraví. Tím, že budeme budovat své zdraví, tak budeme v klidu, v pohodě, budeme zdraví, nebudeme vytvářet doma dusno, budeme domů přinášet radost, pokoj a takovou příjemnou atmosféru, po které všichni tolik toužíme. Takže když budeme svoje zdraví, tak budujeme zdravou rodinu a když budujeme tedy zdravou rodinu, tak tím pádem budujeme i zdravou církev. Aby církev byla zdravá, aby hodnoty, které žijeme, se přenášely do církve, mezi nás, aby se hojně vyskytovaly mezi námi, aby se hojně vyskytoval ten imunitní systém, který má podobu lásky a porozumění, radosti, odpuštění a dalších věcí. Mějme dostatek vitaminů. Mějme dostatek Bčka, zinku, Dčka, Cčka a dalších vitaminů. Mějme jich dostatek jak pro sebe, tak pro svoji rodinu, tak pro svoji církev. Ať nám v tom Pán Bůh požehná. Ať o tom můžeme přemýšlet, ať se můžeme za to modlit, aby jsme mohli ty vitamíny, které nám Bůh dává, uplatnit pro sebe, pro rodinu i pro církev. Bůh vás žehnej. Kdo zlomí vládu temna a hříchu, kdo vládne láskou, jenž má tu sílu, je to král slávy nad všemi králi. Amen.
čest. Sláva králi, jejž hrob nemohl snést. Beránku, buď sláva čest. Ve jménu Ježíš, ve jménu Ježíš, ve
Haleluja. Tobě patří čest i sláva, Pane. Haleluja. Jo, tobě patří čest a sláva, Pane. Haleluja. Haleluja, Ježíši. Tobě patří sláva, Pane náš. Buď vyvýšeno a oslaveno tvé svaté jméno Ježíš na tomto místě. Haleluja, buď vítán, Pane, mezi námi. Ty jsi mocný, ty jsi svatý, ty jsi svatý.